Rozhodla jsem se, že udělám nějakou hezkou dekoraci a dala jsem na postel světýlka. A až teď mi došlo, že vůbec nejsou vidět za mnou. A všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je snad nejvíc očekávané video na mém kanále. Jak jste podle názvu pochopili, dnešní video jsou úchylové v mém životě. Před videem tady zase sdílím svůj Instagram, kde se jmenuji takhle. Určitě všichni dejte follow, ať už máme konečně těch 6000. A teď už jdeme na video. Dnes vám řeknu spíš jednu takovou vtipnější příhodu, která se mi stala teď před týdnem, nebo tak nějak. A pak vám přečtu dva příběhy, které jsem našla u sebe v komentářích pod minulým videem úchylové v mém životě. Ten příběh se stal se mnou před týdnem, možná víc. Jela jsem zase strop do práce do centra a pak jsme se šli procházet na Letenské sady a šli jsme fotit fotky. Co by se mohlo stát v centru, protože je to centrum, je tam hodně lidí a co by se stalo, že jo? Ale stalo. Jak už jsem řekla, byli jsme někde u těch Letenských sadů a rozhodli jsme se, že pojedeme domů tramvají. Šli jsme směrem k zastávce a přímo na nás šel takový starší pán. Vypadal spíš jako pán bez nějakého bydlení, každý víme, co myslím. A taky vypadal tak trochu opile. Ale nějak jsme to neřešili, protože šel na nás úplně v pohodě, ani na nás moc nekoukal, tak pohoda. Byla pohoda, ale metr před náma zastavil, začal na mě řvát. Kvůli tomu chlapíkovi všichni na mě začali koukat a jak začal na mě řvát, vůbec jsem teda nechápala, o co jde, prostě na mě řve. Já jsem začala řvát jako, a nech mě na pokoj, prosím. Jo, zábava, hezký. Sestra stála celou dobu vedle mě, ať ho měla na mě jako, seš postižena nebo jako co. Já jsem jí řekla, ať prostě jdeme a rychlou chůzí jsme šli k té zastávce. On na nás teda ještě koukal, něco na nás řval, ale prostě jsme odešli a to je taková jakoby víc vtipná, taková vtipnější příhoda. Teď už jdeme na vaše příběhy. První příběh je tady od Nicolety Cortan. Snad to čtu dobře. Vždycky vám to přečtu a pak se k tomu vyjádřím. To já jsem byla jednou s babičkou na nákupech a když jsme šli domů, tak si babička vzpomněla, že něco zapomněla koupit. Já jsem jí řekla, že na ní počkám v blízkém parku. Po asi 10 minutách se babička pořád nevracela a já jsem si řekla, že půjdu za ní. Ale najednou z pozarohu, na mě vyběhl nějaký chlap a řval na mě, ať jdu za ním, že se mu líbím. Nasadila jsem takový sprint, že by mě nikdo nedohonil. Schovala jsem se v obchodě a čekala na babičku. A po asi 10 minutách babička přišla a já jsem se cítila v bezpečí. Tohle je zrovna situace, která si myslím, že se může stát úplně každému. Takových lidí je pořád na světě dost. Možná jsem něco takového četla v minulém díle, ale nějak se nepamatuju. Takže pokud tahle storka byla v minulém díle, tak se omlouvám, ale opravdu mi přišla taková nejvíc ze života. A teď už jdeme na druhý příběh. Je od Týny Troch, snad je to správně. Mám taky. Byla jsem s mamkou v papírnictví a to papírnictví má dvě části. V jedné jsou školní potřeby, pomůcky a v té druhé slizy, kostýmy a podobné blbosti. Máma byla u kasy v první části obchodu. No a já si počítala peníze v té druhé části. Abyste to pochopili, v té druhé části jsem byla úplně sama. Najednou ze mě přišel chlap a zvedl mi sukni od šatů. Teď jsem se otočila a zjistila jsem, že je to chlap, který za mnou chodil už před papírnictvím, když jsem čekala na mamku. Hned jsem se rozbrečela a rychlostí běžela k mamce na pokladnu. Řekli jsme to prodavačkám, ať si na něj dávaj pozor. Jedna z těch prodavaček se za ním hned rozběhla a honila ho po celém městě. Po celém městě? To jako jsem za ním běhala? Chytla ho a přijela tam policie. Byli jsme asi 3 hodiny na stanici a dozvěděli jsme se, že už podobný čin spáchal. A já jsem se tam setkala s tou holkou, která taky někdy předtím napadl. Kterou? No a nedávno nám přišlo od soudu, že na něj můžeme podat trestní oznámení. Prostě hrozný zážitek na celý život. Naštěstí mi všichni potvrdili, že jsem psychicky v pořádku a já mám teď ze všech lidí obrovský respekt. Omlouvám se za všechny hrubky a doufám, že tomu věříš, protože je celkem nepříjemné, když někdo říká, že to není pravda. Jinak tě mám moc ráda. Moc děkuji za příběh, popravdě bych to nechtěla zažít a ano, věřím tomu. Tohle se teda asi nestává moc často a není to zase takový příběh ze života, ale určitě je to nepříjemný a jak tady ta holka psala, je to zážitek na celý život. Nikomu z vás tohle nepřeju a ta holka, to je Týna, nic z toho nedělej, ty za to nemůžeš a prostě na to zapomeň a neřeš to. Doufám, že se vám líbilo tohle video a dáte like. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a uvidíme se někdy u dalšího videa. A ahoj!
been fucking awesome, popping feelings, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got the gas and they always be spoken like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then get shot down.